Já dnes asi zbořím některé vaše velice takové romantické představy o Maroku, ale vy se mě někdy ptáte, kde seženete v Maroku ten kouzelný čaj Tuareg, který znáte z některých českých čajoven. Tak, prosím vás, nic kouzelného na čaji neexistuje, nic takového jako Tuareg v Maroku nenajdete. To, co najdete v Maroku, je prach obyčejný gunpowder, to znamená obyčejný sypaný čaj, který kdybyste se podívali, odkud se dováží, nevím, jestli je to vidět někde, tak se dováží z Číny, akorát se takhle hezky zabalí, je to z jedné strany teda francouzsky, máte to taky arabsky, no a to je teda základ toho čaje, který se u nás prodává pod tím názvem Tuareg, nebo se to prostě podává v těch čajovnách. No a k tomu ještě potřebujete něco na dochucení, můžete vzít to základní a to je čerstvá máta. Nikdy nesušená, vždycky čerstvá máta. Ono totiž to není o tom, jaké přísady do toho marockého čaju jdou, jde tam o to, jaká je ta příprava. A je to ta specifická příprava marockého čaje, která z něj dělá ten marocký čaj. Ale o tom zase někdy příště.